Žádáme cestující při pohybu v kolejiště, dejte své osobní bezpečnosti. Spojení spíšní vlak číslo 1386 linky V4 dopravce České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 14 hodin 19. Přijede na kolej číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Trutnov, Zelená Louka, Mladé a Svoboda nad Úbou, pravidelný odjezd 14 hodin 27 minut. Prosím pozor, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Na kolej číslo 3 nastupujte do spěšného vlaku číslo 1386 linky V4 dopravce České dráhy ve směru Trutnov, Zelená Louka, Mladé Lůky a Svoboda nad Úbou, pravidelný odjezd 14 hodin 27 minut. Na kolej číslo 5 nastupujte do rychlíku číslo 924 linky R10 dopravce České dráhy ve směru Malé Svatojovice, Červený Kostelec, Starkoč, Jaroměř, Hradec Králové hlavní nádraží, Chlumec nad Cidlinou, Poděbrady a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 14 upozornění pro cestující. Vlak pojede mezi stanicemi Nymburk hlavní nádraží až Praha hlavní nádraží. Po odkloněné trase ve směru Praha Vysočany ve stanici Praha Vyben vlak z důvodu odklonu nebude zastavovat. Děkujeme za pochopení. Na kolej číslo 3 ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 1386 linky V4 dopravce České dráhy ve směru Trutnov, Zelená Louka, Mladé Lůky a Svoboda nad Úbou, pravidelný odjezd 14 hodin 27 minut. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující při pohybu v kolejišti dbejte své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 15738 linky V34 dopravce České dráhy ze směru Teplice nad Metují. Pravidelný příjezd 14 hodin 34 minut. Přijede na kolej číslo 4. Vlak zde jízdu končí. Prosím pozor, nevstupujte do kolejiště, dokud vlak nezastaví. Na kolej číslo 5 nastupujte do rychlíku číslo 924 linky R10 dopravce České dráhy ve směru Malé Svatoňovice, Červený Kostelec, Starkoč, Jaroměř, Hradec Králové hlavní nádraží, Chlumec nad Cidlinou, Poděbrady a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 14 hodin 42 minuty. Upozornění pro cestující. Vlak pojede mezi stanicemi Nymburk hlavní nádraží až Praha hlavní nádraží. Po odkloněné trase ve směru Praha Vysočany ve stanici Praha Vyben vlak z úvodu odklonu nebude zastavovat. Děkujeme za pochopení. Vážení cestující, prosím pozor, po druhé koleji se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti a nevstupujte do kolejí. Vážení cestující, prosím pozor, po druhé koleji se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti a nevstupujte do kolejí. Vážení cestující, prosím pozor, po druhé koleji se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti a nevstupujte do kolejí. Vážení cestující, prosím pozor, po druhé koleji se bude posunovat. Dbejte osobní bezpečnosti a nevstupujte do kolejí.
4, linka 10, dopravce České dráhy. Ve směru Malé Svatoňovice, Červený Kostelec, Starkoč, Jaroměř, Hradec Králové, Hlavní nádraží, Chlumec nad Cidlinou, Oděbrady a Praha, Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 14 hodin 49 minuty. Upozornění pro cestující. Vlak pojede mezi stanicemi Nymburk, Hlavní nádraží, až Praha, Hlavní nádraží. Po odkloněné trase ve směru Praha Vysočany. Ve stanici Praha Libeň vlak z důvodu odklonu nebude zastavovat. Děkujeme za pochopení. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Jo, ale tak mají.